Petr, ahoj. Ty jsi účastníkem transformačního kurzu, který jsme měli na Zoomu, 12 týdenní transformace. Teď jsme vzpomněli takovou osobní konzultaci, kde jsme si říkali naše zaměření do dalšího povolání. Můžu tě se jenom zeptat, co ti přinese transformační kurz do tvýho života? A ty jsi do něj vzal i dceru, což bylo moc hezký, teda, ale popovídáme si o tobě. Ano. Ahoj, Ondro. Děkujem, že můžem a já něco ze své zkušenosti povedať. Predovšetkým ďakujem za moju dceru, že mohla absolvovat kurz. Viditelně se posunula. Tak, to stačí. A co se týká mě, tak jednoznačně, možná, že ani nedokážem vyjadřit ty jednotlivosti, lebo ono to ještě dobíhá. Ale cítím v sebe takovou, by som povedal, větší radost. Zároveň pokoru a istotu, že tak, ako žijem, tak, ako som žil a tak, ako budem žiť, je všetko v poriadku. Pokiaľ človek žije v pravde sám sebe, tak v podstate sa takzvané, alebo doslovne nemusí ničoho, nikoho báť, lebo tá Božia pravda, ten Boh vlastne je vo vnútri v nás. A poviem, skrze teba, vďaka tebe teda, skrze teba, vďaka, že som si to viac uvedomil a tak ukotvil v sebe. Tak. Děkuji.